Takže zdravím všechny a vítám vás u nového videa. Dneska jsem ráno vstala a zjistila jsem, že mám 85 odběratelů. Pane bože, to už je tolik, prostě já si pamatuju, jak jsem měla asi 30 a do 50 to šlo strašně pomalu, že prostě třeba za týden přibyly dva odběratele nebo prostě strašně málo. A teďka já mám vlastně takovou aplikaci, která mi jakoby říká třeba kolik odběratelů mám za posledních 28 dnů nebo kolik tam je nastavený a měla jsem tam plus 17 odběratelů za posledních 28 dnů, což je fakt hodně. Takže chtěla bych vám strašně moc poděkovat a 85 už se vážně blíží k té mé vysněné stovce, takže pokud můžete, tak tohle video sdílejte ostatním a budu strašně ráda za každý odběr. A strašně moc se teda těším. A už si tak v hlavě plánuju ten speciál, bude to teda minifilm, ale víc vám k tomu neřeknu. Takže můžete se určitě na to těšit a abyste si to urychlili, tak to teda sdílejte ostatním svým kamarádům a budu se to strašně ráda. A ještě jsem vám teda chtěla říct, že ten minifilm nevyjde přesně asi úplně ten den, co to dosáhnu, jestli si to všimnu, tak asi jo, ale prostě nevím, jestli to vyjde úplně přesně ten den, jestli to budu mít dotočený a dostříhaný, protože se na tom chci dále záležet. Takže asi tak, no, děkuju moc a zase někdy příště. Ahoj.